Ja teďka tě mám přímo na koš, kámo. Jo? Pojď. Pojď, kluci, mě odeskuj. Ne, já. Jo. Jde tohle? Je to z 60 metrů! Střela z 60 metrů, jo, dívej se. Šilane. Střela z 60 metrů střílíš. Čekaj, já jdu ještě dál. Dobré. To už máš tak 90. Střela z 90 metrů, jaj. A ten má sílu. Pojď ještě jedno. Ono to tam furt letí, vole. No už ho máš, jo, chytej, jo, střílej. Už to hodil. Ten má sílu, hoši, hej. Pojď ještě jednu. Já nemám odhad. Už to hodil? No. To střela ten trvá tak 8 sekund vždycky. No, už to hodil. Já nevím, že je to až taky pičový. Už mi to hodil z 98 metrů. Už jdu, čekaj. Hoď mi to tam. Jsem tu. Počkej, já tam ještě dojdu. Už jsem tam! Haři? Kdo to bude vidět?